It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the gay way. Hooray for the kind of man that you will find in the gay way. Doufám, že někdo přijde. Já vím. Ahoj. Jsem tady na rozhovor. Jsem se vám chtěla s něčím přiznat. Já bych chtěla být gay. Hejky. Já jsem gay, ale musím to skrývat, vidíte. Na ulici musím chodit takhle zamaskovaný, aby to lidi neviděli. Ahoj, já jsem gay, jo, ale já prostě, je to úplně pro mě přirozeně, já se vůbec nestydím za to, jo, vidíte, prostě šáteček si můžu nosit, vystupuji i jako transsexuál občas a moc mě to baví. Tak cítím. Přitahují chlapci. To úplně, já se cítím prostě úplně bezvadně, já mám hodně přátel mezi normálními lidmi a oni prostě mě berou, jo. A taky mám jakoby hodně přátel i mezi homosexuály, že, ale prostě je to úplně bezvadný, vůbec mi to, nikomu to prostě nevadí, já se cítím fakt skvěle. To je krásný. Právě dnes za to stydím, ale moc bych chtěl, aby si svět zmínil. A všem říkat, že jsem gay, ale aby si za to nemusel stydět, aby za to na mě lidi nekoukali jako na něco abnormálního. Prostě chtěl bych, aby lidé mě považovali za nenormální. Je to chci být gay. Já vím, že by se měl stydět. Ale já prostě chci být gay. Vy tomu dá nevěříte. Tak opravdu cítím. Totiž ani nevím, kdy jsem se stal gayem, prostě jsem gay a už to nejde změnit. Ale tak, život jde dál. Já to budu muset nějak přežít.